posledních týdnech pozorovali občané Hazlova neutěšeně se plnící separační nádoby na odpad. Po upozornění na narůstající nepořádek kolem míst, kde zodpovědní občané třídili odpad, jsme se vydali na místo. Nádoby přetékají materiálem a v těsné blízkosti se hromadí především plasty od lidí, kteří věřili, že ekologicky odpad odloží. Více než 13 let sváželi odpad ašské služby SRO v rámci dohody s městem Aš o využívání separačního dvora v Hedvábnické ulici. Na prosincovém jednání zastupitelstva v roce 2012 pětice hazovských zastupitelů rozhodla, že vše bude jinak. Ašské služby ještě vyšly vstříc tím, že v lednu byl odpad vyvezen i bez smlouvy. A jaký je pohled vedení ašských služeb nyní? Ašské služby naposledy v Hazově svážely 24. ledna. Od té doby jsme separatní odpad nezvážili, protože jsme neobdrželi od obce Hazlov aspoň dílčí objednávku do té doby, než se vyřeší smluvní vztah mezi městem Aš a obcí Hazlov, který byl ukončen na konci roku. Stanovisko vedení obce se nám nepodařilo zjistit. Místostarosta odmítl stav v ulicích Hazlova jakkoliv komentovat. Zastupitel Josef Vaněk chce vysvětlení po vedení obce v nejbližší době a především chce řešit způsob, jak byla celá věc projednávána. Protože ašské služby se o změnách ve smluvních vztazích dozvěděli až v posledním týdnu loňského roku, což je velmi nekorektní jednání, a to především s ohledem na rozpočty, které se obvykle připravují již v září předcházejícího roku.